Mohl by se tam reklamovat něco a... No, tak nemůžu přijít na rozhodčí, jo, pamatím. Měl jsem na to jiný názor, ten souboj tam rohu, ale je to jedno, ne. No ne, myslel jste si, že byl faul na vás, nebo tam to vypadalo, že jo? Ale nechci říkat nic o rozhodčí, takže to jako přejdu. No ale je škoda, ne? 50 let. No tak to je. Jasný, no, je to moje chyba, nesmím, na rozhodčí se nesmím hrát, jo, takže ať udělá, co udělá, že jo, tak... Byla chyba. V čem to bylo, že to nevyšlo? Po těch 11 zápasech, co jste doma vyhráli. Tak já nevím, no první třetinu jsme měli docela dobrou, dostali jsme gól vlastně 5-3, šance tam byly, nedali jsme gól ani jeden, no, takže když jsme dali v té první třetině gól, tak mohlo to vypadat úplně jinak. Tam jste přitom přestřílili soupeře. No, pak druhá třetina nám nevyšla, to už nás jakoby přehrávali, že jo, a tak se stupňovalo, že jsme furt neměli gól a čas ubíhal, tak prostě už to zítra je taky den, no, takže začíná se 0-0, je to 1-0 zápasy, tím... Nespolehli jste na to, že budou unavení třeba? Tak jsme viděli poslední zápas, jak lítali, takže na to se nedalo spolíhat, protože vyhráli jsou v euforii, takže na to se nedá spolíhat. Takže bylo to třeba lepší než ta vaše pauza 10 dní? Tak, to si můžeme říct po sérii, jo. Uvidíme, jak to bude vypadat, tak může se to, že zítra je další zápas, tak se to může otočit. Že nevypadalo, že by mu bývaly síly, že jo, ani v té třetí nevypadalo. Říkali jste si, že by už jim ty síly mohly dojít? Tak o tom jsme se nebavili v těch zápasech vůbec. No ale třeba po druhé třetině. Prosím? Po druhé třetině. Neříkali, nebavili jsme se o tom vůbec, ani mezi třetinama. Ale asi vás hodně poznamenal ten úvod, že jo, tam. Jasný, no nedali jsme gól a šance byly, takže tam škoda, no. Mohlo to vypadat úplně jinak. A vy jste vyhodil ten úvod, to bylo... Ne. Takže ale faul, že jo, a pak byla to třeba nekoncentrovanost. Tak to bych netvrdil, no, je to play-off, že do toho se jde naplno, tak možná emoce pracují trošku, ale to by je koncentrovanost, to ne. A nějaká nervozita? Tak, já myslím, že ne, tady spousta hráčů už to play-off hrál kolikrát, takže myslím, že ne, no. Máme zítra další zápas, musíme to hodit za hlavu a tak dál. Že co se dá čekat do toho zítřejšího zápasu? Tak musíme na góla, zkusíme na prvního góla. Hrát náš hokej, to jsme hráli ke konci sezóny. A v čem to bylo, že vám to nešlo v koncovce? Byl tak dobrý hudáček, nebo mám to prostě... Samozřejmě, pustil gola, chytal dobře, šance jsme měli, že jo, spousta střel tam bylo. Hlavně taky jsme netrefovali bránu a jedno druhý. Svazoval vám to ruce potom ten nepříznivý stav, řekněme v té druhé, třetí, třetí a poté v té první stav byly lepší i díky těm přesouvkám, tam jste měli možná 4 nebo 5. Tak trošku to skákalo, no, ale já myslím, že ne, no, prostě to nalepilo, no, ale na toho na nervu jsem to nějakou dobu neházel. To skákalo, to je asi klasicky tím ledem, který tady je sezóna takový, jak je. Tak je to někdy takový, že trošku skáče, no, ale tak bylo to pro obě strany, to je stejný, takže na tom my se nemůžeme mluvit. Byli jste třeba upozorňováni nějak speciálně na pardubické přesilovky, protože vlastně vy jste měli 3 vyloučení a oni dali 2 góly, jestli se nepletu. Tak samozřejmě, koukali jsme se na video, jak to hrajou, koukali jsme. Mě to hrát, no, ale tak spadlo jim to tam, no, tak nevyšlo to, no. Hráli to stejně, jak na tom? Hráli to podobně. OK, tak je to.